dáme si, že to je úplně v pohodě. Pěkně vítám. Co jsem to se dovolil za krabici? Strašně těžká. Já nevím, já jsem hledal na té bedně, kolik to má, ale myslím si, že to má tak 60 kg. Fakt jako, ona jak je velká, tak jakoby, no to je jedno. Podle obrázku určitě poznáte, co to je. Plus, vzal jsem si tu největší, jo mají 125 litrů, 140 litrů, 160 litrů, 180. Hele, ten rozdíl tam je cenový, úplně minimální, máš to teď v akci, fakt. Kdyby, takhle, já jsem řekl, že už si míchačku nikdy nekoupím. Míchačka prostě to je práce a že mi bude stačit takový to míchadlo na maltu, víte, takový ten, taková ta větší vrtačka, má to takovou mašličku na míchání, jo, tak tímhle už se dneska míchá víceméně všechno. Není to až taková pravda. Jo, pokud chcete dělat beton, nebo větší, jako větší množství betonu, a zase ne takový velký množství betonu, a nebo se k vám ten beton špatně dostává jako ke mně, jo, že máte špatný přístup, tak taková míchačka prostě pro mě bude nutnost. Jo. Tak jsem si koupil z tohohle důvodu. No ale další důvod je, že z tohohle míchačky, jestli to aspoň trochu bude, tak si z ní chci udělat kátrovačku. Jo. Já vím, že budete namítat, že mám míchačku. Mám takovou tu starou klasickou míchačku, prostě, ale ona je strašně těžká. Tady to asi bude taky, no. To je jedno, tady to má prostě výhodu a na ten můj plán by měla být výborná. My se tady nějak jako rozbalíme, koukneme se na to, jak je to zpracovaný, jak je to udělaný a pak teprve nějak vysvětlím ten plán, co s tím já plánuju. Říkám, míchačka pro mě ano, super, ale ta prosévačka, kterou plánuju, tak doufám, že ta míchačka k tomu bude hotová, dobře, přizpůsobitelná, takhle. Já jsem taky zvědavý, co v tom je. Rozložil jsem si to tady, abych to mohl nějakým způsobem natočit a prohlídl jsem si to. Jsem překvapený. Kvalita je výborná, opravdu výborná. Jak bych to řekl? Hele, jsou to všechno kusy železa. Takže kdyby se cokoliv urvalo, přetrhlo, tak se to dá vždycky jakoby svařit, opravit a tak dále. Některé věci jsou přehnaně robustní, ale opravdu přehnaně. Jako já to říkám strašně rád. A u těch důležitých věcí, a to je buben, jo. Buben té míchačky je udělaný opravdu ze solidně tlustého plechu. To je jednička. Tady to je nějaký asi litinový odlitek, tady je nějaký pastorek. Koukejte na to, funguje to krásně. No, sledujete. Prakticky bez odporu. Tady bude určitě nějaký velký ložisko. Tady to vidíte. Je to rozeběratelný, opravitelný, ale těžký jak prase, no. Prostě ten těžký materiál se někde musí odrazit, no.
Ale teď tohle přesně chceme, ne? Chceme, aby to něco vydrželo. Jo? A ne, abyste za 2 roky kupovali novou. Jo? Prostě, hele, buben je top. Tady je druhá půlka, je to zase je to nějaký výlisek. Ten se mi zdá trošku slabší, ten blech. Jo, tady přijde nějaký tisení, to tisení je tamhle. Sešroubuje se to pecka, jo. Takže jako, dobrý. Jdeme dál. Nějaká pohonná jednotka. Hele, já jak to viděl, já... Jak bych vám to řekl? Jo, tam máte nějaký motor, bude tam nějaká převodovka. Nevím, neviděl jsem to, nerozbíral jsem to. Ale, jo, tohle má takovýhle výčnělek. Ten padne semhle. Jo, vidíte. Šup, máme to. To bude skádačka. No ale mě zarazilo tady to, víte co? Tahle bednička, ty, já bych ji nejradši koupil ještě jednu. Protože já strašně dlouho přemýšlím nad tím, že bych udělal grill na prase. A tady máte pohonou jednotku i s převodovkou. Hele, si způsobem za pár korun. Jo. Tahle míchačka skála lehce přes 5 000. Když si dneska koupíte jenom tuhle pohonou jednotku, tak ta stojí třeba 3. Takže jo, rozumíte, jo? Já nevím, jestli si mám koupit ještě nějakou úplně tu nejmenší míchačku, třeba tu 140 kvůli ty pohonné jednotce. A utahne to potom všechno na sektor, by utahlo i krávu potom. To je jedno, hele, to je takový jako přemýšlení, že by to byla určitě alternativa a možná by to šlo koupit jako náhradní díl, já nevím, nevím. To je jedno. Koukneme se na kolečka. Plný kolečka, plastový střed, ale ten plast je jako tlustý, jo. Nevím, to myslím si, že bude v pohodě. Konstrukce. Zase, koukněte se. Dost slušný plech. Hodně slušný. Zase bych řekl, že to je určitě milimetr. Jo, není to prostě hrachovina. Tady to je nějaká nosná konstrukce. To je teda slabší plech. Ale furt dostatečný, je to zesílený. Říkám, cokoliv se člověku urve, utrhne, tak přece není problém to zakápnout, jo. Tady na tom asi budou ty kolečka. Sváry, každý se koukne na sváry, tady třeba. Sváry mi přijde úplně v pohodě. No, tady jsou nějaký aretační zuby. Tohle jsou míchadla dovnitř, do té míchačky. Možná by to chtělo už přivařit rovnou znovu víc. Tam to dostává hrozný kotel, nebo se to utrhne, nevím. Ale on takovýhle svár drží jako blázen, jo. To by se nebál. Říkám, opravdu, materiál není vůbec špatný. Hele, líbí se mi to moc. Za ty peníze, myslím si, že to je úplně naprosto. Za ty peníze 5 z 5. Fakt se mi to líbí. Uvidíme, co jediný se nám může pokazit, jo. Jediné, co se může pochopit, je ta elektrická jednotka. A co tam bude? Nějaký motor, kondenzátor, převodovka. Možná to rozeberu. Mě se to nechce rozebírat. Je to proti vodě. Na 220, myslím, že to má kolem 700 W, ale nevím. To je jenom střílem od oka. 800 W. Jo. Je tady dokonce nějaký výrobní číslo. Nějaký prostě strašně zákazů. To si člověk musí ho pozor. Návod je v češtině i ve slovenštině, takže taky v pohodě. A co chcete na návodu na míchačku? Vemte lopatu do ruky, naberte písek, trefte se do bubnu, jo, naberte štěrk, trefte se do bubnu, dejte tam 2 litry vody, dejte tam cement, jo, to chcete v návodu, ne, nechcete. Tohle je naprosto nejtěžší součástka. Tady to má 30 kg, možná i víc, já nemám váhu, ale si je nějakou budu muset pořídit normálně asi na takovýhle akce. Takže jestli někdo přemýšlíte o míchačce, tak tady to poměrce na výkon nebo je úplně super, úplně super, a nebo o rožněti, rožni na prase, ale já přemýšlím nad tou prosévačkou, jo, takže vám to vysvětlím. Vidíte to, já jsem si přivezl takhle sud, 200 litrovej, proč? Protože už je to válec, jo, a trošku jsem čekal, že to bude líp sedět, ale nevadí. Už si to dovedete možná představit, ne? Chápete, já tenhle sud použiju jako kostru,
pojďte se kouknout, tady to je moje míchačka, kterou jsem tady tak trošku jako neuměle nakreslil. A tady to je jakoby ten sud, jo. S tím, že já mám několik možností, když to teď vidím zhruba, a zase říkám, můžu to změnit zase 100x, protože jak se mi to bude dělat a jaký materiál se mi naskutne. Buď bych tam nedal vůbec tady to čelo na tu míchačku, což se mi zase nechce, protože to znám, to čelo někam dám, dám tam šroubky, ono se to někde postrácí, bla, bla, bla. Je už tam nějaký tisnění, nerad bych to rozebíral. Ale ta možnost by to bylo, protože tady, na tady tom čelu, je vlastně taková příruba a tady jsou takhle šrouby, jo? Takhle jsou šrouby vlastně kolem celého toho obvodu, toho bubnu. Takže já, kdyby jsem ten sud vzal, když to řeknu takhle, takhle mám ten sud. A tady bych udělal ještě jakoby větší kruh a tady udělal přesně ty díry, aby padly sem na ten kruh. Tak by to byla sranda, ne? Jo? A ten sud, já si ho potom přizpůsobím, samozřejmě. Já ten sud udělám tak, já si to chci udělat prosejvačku. Jo? Takže já ten sud takhle vemu. Vlastně ho nějakým způsobem vyřežu, aby v něm byly takhle otvory a do těch otvorů dám síta. No a ona, jak se to bude takhle točit, tak ta hmota se tam bude prosítovávat. No a já jednou za čas takhle vemu tu míchačku, jak takhle máte tu míchačku. Tady mám ten sud. Tak tady budu házet takhle hlínu. Jo? A teď tady už budu mít hodně kamení a bordelu, tak já tu míchačku vemu a takhle ji otočím a na druhou stranu vysypu ten bordel. Jo? A tady mi bude propadávat hezky čistý věci. Takže mi jde jenom o to připevnit ten sud na tu míchačku. S tím, že si myslím, že bych tam měl udělat ještě spěru, také na ten sud, protože takhle 200 litrový sud přece jenom není málo a hodím do toho třeba, nevím, 80 kg nějakého materiálu. A tady by byla jako docela slušná páka, takže tady by to určitě chtělo nějakou podpěru. Dá tady jenom také třeba nějaký dvě kolečka, aby to podpíralo ten sud a běželo to na tom sudu. Jo, ta míchačka běží relativně pomalu a nějak bych to určitě vychytal, jo? Tady to je do budoucna. Říkám, teďkon, já jsem byl strašně zvědavý, jak ta míchačka vypadá, jsem maximálně spokojený. Fakt maximálně. Jednak jako na míchačku, tak říkám, tady to je míchačka, vybral jsem si tu největší, proč? Protože rozdíl mezi tou nejmenší a tou největší je pár 100 korun, ale tohle je míchačka takzvaně na dvě kolečka. Kdo něco stavěl, tak ví, co to znamená. Úplně nechcete vždycky míchat, abyste udělali kolečko a potom do druhého kolečka mělo jenom na dně. Chcete prostě aspoň vždycky ty kolečka dvě, jo? A když děláte beton, tak prostě chcete jet s míchačku za míchačkou. Tenhle styl míchačky se mi fakt líbí, uvidíme. Já si ho tady složím, to asi nebude tak podstatný, prosím vás, to složení, protože to je zase o návodu, je tam pár šroubků, jo, to si asi každý složí sám, potom se koukneme na nějaký finish, ale tady ta prosévačka je určitě plán do budoucna. Moje doporučení zní, ta cena není vůbec špatná, já bych řekl, že je výborná, já jsem si dal tu práci, trošku jsem zagooglil a já jsem nenašel lepší cenu na internetu. Jo. Opravdu jsem nenašel a když vidím tu kvalitu, tak je to fakt pecka. Pokud plánujete nějakou stavbu a víte, že budete potřebovat míchačku, tak tohle je opravdu pro vás řešení. Hele, dám tam normálně pod tohle video odkaz, dám tam jako, že to je spolupráce, blá, blá, blá. Jo? Žádnej kupon z toho vyjde, to není. Jak to fungovalo s dopravou, to vám taky vysvětlím. Doprava úplně jednoduchý. Mají nějakou svoji dodávku. Objednal jsem to, dneska je úterý. Objednával jsem to někdy o víkendu. Takže za dva pracovní dny, no, nebo za tři pracovní, na třetí pracovní den mi to dovezli. Jo, takže jako v pohodě, je to nadrozměr, je to těžký jako prase ta bedna, fakt má, já nevím kolik, ale střílim od voka 60 kg, jo, možná, že má i víc. Fakt jsem to vezl na rudlíku, je to velký, je to bytelný, vypadá to dobře, nelžu ani slovo. Já se na to těším, já si dám teď dohromady a budu si říkat, no, mě tady bude teď překážet míchačka, tyjo. Já už jsem pár věcí poskládal, jo, nábytku a tak, ale ještě nikdy jsem se nesetkal, aby takhle to bylo zabalené, to je pecka. Jako pokud máte problémy s návodama, tak tady je to popsané jako na pohodu. Tak ta míchačka vůbec není blbá, protože ona je udělaná ještě tak, abyste tu míchačku mohli odvést třeba v kufru auta. Jo, že na ní ani nemusíte mít káru.
jsem si říkal, jako jo, tak kvůli převozu, že to udělají, jde pak, hele. Tady to přidržím, pic, a zaklapnu. Jo, potom to dáme se dohromady. A to tady, to samý je i na druhé straně. Takže ty kolečka takhle sklopím k tomu a už se mi to vejde do auta i s tím bubnem, jo. Takže jako, hele, to, tohle je dobrý. Já nemám s tím zkušenosti, říkám, jo. Vždycky jsme měli míchačky, že to rvali tři lidi, no. Jdem dál. Hele, já mám jeden problém. Já jsem si totiž teďkon všiml, já musím přestat dávat dohromady. Já bych to nedostal skrz ty dveře ven. To jsou asi 55, něco takovýho. A to já bych neprojel. Tak já to musím teďkon stop dávat dohromady a nějak to musím vyrvat ven a do složit to venku. Ty, ale je to dobrý, ty, je to dobrý. Mám z toho radost. Jdeme tam nandat volant, jak říkala žena, proč to je za krásný volant? Instalace dokončená. Trošku mi tady dře tady ta páčka na tu aretaci, nebo to, že to je všechno volakovaný tady to a prostě nefunguje to tak, jak by mělo. Jo, takže tohle chce trošku ošoupat. Jo, to mám teď zaaretovaný. Tak. Jo. Takže tomu chci ze začátku pomáhat, jak ty lakované části na sebe jakoby dosáhnou, tak to tak nepruží a tak. To se vyběhá. Tak si dáme první puštění. Hele, jako jsem fakt spokojený. No a měl jsem velký oči, no, ta míchačka je fakt velká. Fakt je velká. No jo, no. Jak jsem si myslel, že bych sem dával tenhle buben. A tady na ten lem dal ten sud, tak teď už vím, že to sundovat nebudu. Ona tam je fakt to těsní, je to docela odporost to tam dávat. Zase člověk to tam dává jednou, jo. A pak už to tam nedává, takže budeme to muset vymyslet tak, abych to napál přímo na tenhle bubnem. To si potom nějak poradím. Vím, že to je reálný, že to je možný. Mě by teda zajímalo, jestli prostě asi někdo bude objednávat nějakou tuhle menší míchačku, tak mi napište průměr tady toho. Jo, protože kdyby se to blížilo na ten sud nějak, tak si objednám ještě i tu menší normálně. Čistě jenom na tu prosejvačku. A prosejvačku a grilovačku. Dobrý, nebudeme zdržovat, jdeme si to pustit, co? Jak je to hlučný, hele. Kráčovičkej kamel, zelený, červený, je to krytý proti vodě, takže na to může teoreticky asi ne proud vody od hasičů, ale nějaký dež to snese, strašně výstražných věcí, to si proštudujte, tak co, jak to bude hlučný. Dáme si, že to je opět v pohodě. Samozřejmě je to prázdný,
takže hlučnost, no, normální, no. Zkusíme to. Žbloňky. Jo, tohle je dobrý, no. Tady u toho stylu týhle míchačky vám odpadá takový to, že vám v té míchačce něco zůstane, jo. Vy se zajedete kolečkem, protože to tady tak vysoký, až po to. A prostě to tam vykydnete všechno. Rozumíme si. Co to i dobře meje. Tady to chci trochu doladit, no. Tady ještě koukám, tady je vidět krásně ložisko. Jo, je to takhle čistě zakrytý tou gumou. To je dostatečný, jo. No. Je to oranžové, pěkné. Hele, já jsem fakt jsem milé překvapený. Tady je to krásně vidět. Jo, je to litinový odlitek, no. 800 W, to je docela dost. Tak jo, takže hele, mlásk. Spokojenost. Přátelé, tak tímto se loučím. Nějakým dalším díle buď budeme něco betonovat, anebo budeme dělat tu prosívačku. To je mazec. Tak hele, míchačkám zdár.